Tereza Kerndlová natáčela videoklip. My jsme u toho byli jako jediní. Uvidíte to. Po zpěvačce Tereze Kerndlové jako by se slehla zem. Dlouho o ní teď nebylo slyšet. Důvod je jednoduchý. Připravuje totiž novou desku. K úvodnímu singlu Přísahám se včera v noci natáčel videoklip a my jsme u toho s kamerou mohli být jako jediní. 11 hodin večer, přípravy na noční natáčení nového klipu Terezy Kerndlové s názvem Přísahám se právě dokončují a za chvilku se začne na ostro. Točit se bude celou noc. Přísahám, nedovolím volný. Je to prakticky první noční klip, který točíme. Těším se moc, i když mám strach, aby jsme to všichni zvládli, protože nevíme, jak tady budeme dlouho a snad nebudeme unavený. Jako něžný anděl, tak bude zpěvačka v klipu vypadat. Jeden z outfitů, který stylista Dušan Chrástek na natáčení vybral, byly i tyto mini šatičky. Přítomným pánům ze štábu se opravdu líbily. Jen těch 5 stupňů nad nulou nebylo ideálních. Je mi docela zima. Ale zvládat to musím, ona se nedá nic moc dělat, takže tady mám takový župánek, tak se občas trošku zahřeju. Texty k písním píše zpěvačce jí přítel René Majer, který zároveň vymýšlí i klipy. Pokud se nějaká písnička jeví jako single nebo jako silná píseň, tak automaticky při tom textu mu tak nějak jako nabíhají ty myšlenky na ten klip, takže on je vlastně strůjcem celého toho nápadu. Tereza se snaží vždy překvapit své fanoušky novým účesem. Ke klipu k písni Přísahám zvolila Ofinu. Neustřihla jsem si vlasy, je to čistě jenom pro dnešek. Já se ničemu nebráním, co se týká vizáže, takže ráda zkouším nové věci a Ivanka, která mě líčí takhle na klipy, se na mě vyblbne, takže já to vždycky nechávám na ní. Tereza v těchto dnech také dokončuje své už čtvrté solové album, které vyjde v září. A pozor, bude celé v češtině. Lenka Špilarová, Televize Prima. We'll be right back.